to me, 'cause what you said to me cut so deep, and now you're dead to me. Dead to me, you were a friend to me, but I put you to sleep, and now you're dead to me. Hele, dostihový Queendom, čo? I za sedlem. Jebo. Ty jsi mokrá, ono tam prší. Oni ti tam nechají desky, vole, zlato. Vysuší. A tím asi ne. Ale máš bofusku na tom. Co je? Ty vole, nebo srvá pořádnu do stavy. To jí nemůžeš utřít nohy. Ne, opravdu. Nechte mi ho tady, já si teď chci dohrát. No, máme neštěhej, vole. No, trápíš mě. Na stůl nezasahovat. Elzinko, chceš taky buksu? Elzi! Romane, když budeš opakovat, tak se ti budou všichni posmívat, že se propad. Jo? A můžou tam být ještě horší lidi než tady. Thank you.
A máš to ještě dva pičliky, jak to pokysnit. Jistě. No to ho postrašení udělal. Jo. Podívej se na to. Děťatko. Kdo já? Čemu se smějete? Vidíte, že to přeci jen umím. To byl jen větříček. Co se děláš? Na stůl zase. Thank you.
Selfish night.